paper. Ha. Jean La Fortune, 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 Jean La Fortune chce, jo, on nám hrozí, že nám vyhlásí válku, pokud mu nezaplatíme. Víš co, kamaráde? Jo, to rovnou, aha, já myslím, že to je jenom že mi jenom hrozí. OK. Wordsmith. Já myslím, že mi jenom hrozí a on to rovnou vyhlásil, dobře. Tak, od minula, já to budu muset vzít rychle, protože tady se to nedá pořádně zapauzovat, ta hra, jako dá, ale nedá se hrát mezi tím. Od minula... Ta hra nenechá nic říct. Teď jsem vám, teď máte po překvapení. Sakra. Vyhlásili nám válku, ano, ano, výborně. Tak, od minula jsem se trošku, protože jsem dneska hrál, asi hodinku. Hodinku a půl. A trošku jsem tady založil kolonii. Trošku jsem tady budoval, takže zde máme, chováme alpaky. Chováme alpaky, a ono, než se to načte, zase nová hra. Chováme alpaky, načti se, ikonky, všechny ikonky, šup. Chováme alpaky na vlnu, nebo na vlnu, na ponča, evidentně. Tak, může se ta hra načíst, děkuji, výborně, úžasný. Tady máme alpačí vlnu, z toho budeme dělat ponča. A budeme strašní Mexikánci, máme tady založenou první kolonii v novém světě, no Mexikánci, spíš nějaká střední Amerika či co. A teď nám právě tady místní pirát, který je Jean La Fortune, zde vyhlásil válku, což je super. A počkej, tady máme fregatu, já zde mám nějaký válečný lodě, já tady mám tři fregaty, ale aby se neřeklo, tak tam pošleme jednu válečnou loď. Pošleme tam jednu válečnou loď. A já jim budu říkat váleční lodě, oni to je ship of the line, ale já tomu budu říkat... Nemusíš jezdit skrz tu fregatu, můžeš to v oběd. No, dobře. Ha, výborně. To se vrátila z expedice. Protože budeme ve válce, takže to bude chtít ochranu, obranu a hlavně my budeme muset dneska začít, spustíme zásobovací trasu z nového světa, z kolonií v novém světě, sem k nám domů, protože potřebujeme rozjet řetězec výrobní, děkuji, výrobní řetězec na tyhle kožichy. Těžíme už, prosím pěkně, kožešiny těžíme zde, tady máme, tady jsem rozjel, no těžíme, lovíme. Lovíme a zpracováváme, tady máme takový hezký baráček, taková lovecká chatka, to je super. To je super. To tady zpracováváme, kolik toho máme. Máme toho, 86, úplně luxus, nazdar Acere, vítej. Tak, to tady děláme, jenže na ten řetězec potřebujeme kromě tohohle taky plantáž na bavlnu, takže nějaký bavlníky tam, to potřebujeme zpracovat a pak z toho vyrobíme ty kožichy, nebo nějaký to vylepšený oblečení. Tenhle ten řetězec budeme muset mít v novém světě, tohle to máme zde a tohle to postavíme na našem hlavním ostrově a to tam rozjedeme. Tak, další věc, co jsem udělal, je, že máme zoo. Kde máme? Jak jsme? Takhle jsme. Máme zoo! Tady takhle. Počkejte. Schválně, jo. Bude projít. Uzavírejte sázky zatím, typněte si. Škoda, že teda neopravili tohle to ještě. Že to dělá bordel na té zemi, ty textury. Zkuste si typnout, jestli bude projít. Já si myslím, že nepůjde. Pok jump. Pok. Tak, já jsem tady vystavil, aby to nebylo tak chudý, taky nějaký jako sochy. Máme sochu nějakou, nevím čeho. Ty krásu, bylo úplně nejlepší, kdyby to šlo přečíst, ale to už bych chtěl asi moc. Možná, kdybych měl lepší textury nastavený, tak by to šlo. Tak, tady máme, ono se dá jít i takhle. Hele, počkej, ne, že budete chodit bez vstupního, parchanti. Tohle se dá přečíst. Hele, šicí stroje, založeno 1830. Nádhera. Pok.
Tak. Jste se zase kochal, že jo, pane doktor? No, trošku. Trošku jsem se kochal. Trošku si teďka budeme kochat. Tady máme nějaký co, losy, nebo sop, já si to vždycky pletu, los nebo sop, něco to tady je. New Import, Sea Cook, super ty plakáty. A tady prosím pěkně jsme dovezli velryby z Nového světa. Počkej, možná se půjdeme podívat vedle. A nějaký pelikány, teda pelikány, jo? Ne pelikány, co to je, jak se to jmenuje? Nevím, už je to nějaká doba, co jsem byl vzal. Kde máme velryby? Tady máme velryby. Sem nepůjde. Oh, ok, dobře. Jde to všude. Vili, nazdar Vili. Vražící kosatka. Tak. Tady je další socha. A ta se tady vytvořila automaticky. A teda škoda, že jsou furt stejný ty sochy. Takže to je naše zatím taková malá zoo tady. To je zatím naše malá zoo, kterou jsem otevřel a my ji teďka zvětšíme. Kde jsem? Tady jsem. My ji teďka zvětšíme, protože můžeme, ale to jsem nechtěl, můžeme postavit další. Já tady nechám takhle prostor, nebo ne? Ne, ono to bude vyžadovat strašně moc místa. No, máme tady nějaký místo. Tak, sem dáme, co jsme to všechno přivezli? Gecko, to je, co to je, mlok, to je salamandry mlok, ne, co je gecko, to je ve falu, gecko, ne? Aha, tak jo, dobře, tak tady dáme pavilon plazů, zde uděláme, ježiš, balloon fish, to je taková ta nafukovací ryba, jak se vždycky už nafoukne, když jí hrozí nějaký nebezpečí, ne? Ty krásu, ti jsme odchytli, to je super. A můžeme ještě jednu teda. Můžeme ještě jednu. A tady budou... Galie co? Ne, to není racek, to je... Je to racek, okej. Look at the beel. Všem ty bestie. Okej. Okej, hezký. Pavilon. Super. Ježík. Nazar Akore. Danda legenda. Já to hraju a vždy to zastavím hned na týru 2 celý ostrov. Co? Máme požár. Vždycky si říkám, že mi hoří jeden... Jeden domeček a ono hoří všechno. Je tam po artisanech ještě něco? Inženýři tady jsou a pak tam bude ještě něco. Nazdar jedle, dneska si přišel aspoň pozdravit, ok. Hele, 1, 2, 3 hasičské jednotky nám přijeli, to je krásný. Akorát mě to přidalo 50 inženýrů a absolutně nevím jak, proč a odkaď, ale budiš, protože nemám upgradeováno. Hlavně netuším, jak upgradeovat na inženýry. To je další věc, takže... Jo. Možná až odepkneme další tyhle věci, takže ještě potřebujeme 200 artisanů asi. Jo, a my nemáme ale žádný ty, my nemáme žádný dělníky. Můžeme upgradeovat tyhle věci. Ukaž to z výšky, plus. Z výšky to vidíš takhle, plus. A... Tady dostavíme... Bych to měl dostavit už všude, stejně máme maximum... Maximum... cihel. Takže to asi upravíme všude cesty. To je zrovna taková ta věc, kterou jsem mohl dělat, když jsem si hrál tak pro sebe, co? Ne, já dělal expedice, stavil jsem zoo. Proč mi to hází tu dymo? A všechny takový ty zajímavé věci. Uhasili jsme požár, krása. Zbyly nám nějaký cihly? Jo, nám to zbylo. Necháme to takhle.
To uvidíš potom, jak to mám postavený. Tak, 1, 2, 3, 4. Okej, tady máme pár lodíček. Já bych chtěl dneska zautočit na ty piráty, dobít je, to je jedna věc. Tady, tady se mi úplně na těch koloních nějak nic moc dělat nechce, maximálně teda jakoby to upgradeovat všechno a abychom měli víc lidí, abychom měli víc peněz. Dando, máš nějaký problém? Ship under attack. Ach jo. Čau. Měj se hezky. Měj se hezky. Přeji ti hodně štěstí ve tvém životě. Budeš to potřebovat. Evidentně. Tak. Tady uděláme ještě další. Necháme tady víc stromečků. A sem dáme tohle, sem dáme tohle. Tak, aby to bylo krapet rozmanitější. A máme, já jsem koukal, že máme docela problém s pívem. Jo, pivo dochází, pivovar to chce. No jo, oni nemají ty. Ona se to tam nevleze, to je hnus. To je docela... Přemýšlím, jestli to prodloužit tu cestu, anebo to prostě nechat takhle. Asi to necháme prostě takhle. Něco se tam postaví. To bude v pohodě. Ale... pivovary nám nepomůžou, když nemáme chmel, že? A chmel nemáme, protože nemáme dostatek farem. Takže... Seamhle. Game shift. Díky. Díky. Už jsi říkal, že dneska Danda nějaký slušný, co se děje, on to začíná jen natahovat, než začne nedávat. Jo no. Hele, to jsou, já nevím no, to jsou takový... To jsou takový smutný existence. O kterých si říkáš, že akorát plýtvají místem na světě. Jo, to je ten, co tady nadával i posledně. Že zabírají místo akorát na světě a... no jo, co se dá dělat. Tady necháme... A tady potřebuji někam prdnout sklad, ale... My ho prdneme sem asi. Jo, my ho prdneme sem. Tady uděláme další pak farmy. Ono to možná bude stačit tyhle dvě. Já jsem tady předtím postavil jednu, tady máme dvě. Potřebuji se kouknout, kolik máme na skladu tady chmele, jestli to všechno, chmelu, protože jestli to všechno odvážíme, tak v pohodě, jestli ne, tak budeme muset zvednout obchodní cestu. Ty limity, tady pak budeme pokračovat s našima ovečkama a tady můžeme pak udělat další sklad, který bude obhospodařovávat tyhle ty další. Tak, to je tohle. Kolik tady máme chmel? Hele, chmel tady je, takže kde jsme? Dudame. Hele, nalož. Nalož mi to víc. Dej mi na 15, uvidíme, jak to půjde. A to můžu tady asi rovnou vyeditovat. Já si vždycky myslím, že se trefím přesně do té hodnoty a ne. I za slovem vole říká vole. Vole. To by se trošku zasekl, chlapec. A jo,
tady máme oslavu, pivní festival zase. Těmhle lidičkám myslím, že nic úplně nechybí a myslím, že máme všeho víc než dost, co jsem koukal. Já jsem tady odvážel nějaký věci, jo, tak jako jednorázový odvoz. Jo, tohle odvážíme všechno. Doma byl problém, na hlavním ostrově byl problém s produkcí guláše, protože bylo málo gulášoven, ale surovin bylo dost, takže to je v pohodě. Já myslím, že tady můžeme vyupgradeovat víc lidiček asi, rozšířit to tady. Asi jo, proč ne, že... tady to není. Tady to vyupgradeujeme, tady dáme další trh. Tady dáme další hospodu a tady dáme další hasiče. Akor chceme fugu? OK. A uvidíme, jestli budou stačit rybičky tady. Já tady nemůžu těžit jíl, takže nemůžeme dělat cihly. Ta hudba tady nějak divně hraje. Trošku se jim to zasekává. Jak to, že ještě nepřišel e-mail, že si včera začal streamovat? Pff. Buď rád, že vůbec někdy přijde. Spíš bych to tak viděl. Jo, jsme někoho potopili. What? What? Mě ani jako v podstatě neupozornilo na nic. Jo, takže tady je tohle, počkat, já potřebuji zkontrolovat tyhle věci, protože nám docházelo železo. Železo stále dochází. Uhlí je vyrovnaný, protože jsem postavil uhelný důl, ale stále je ho málo. Tohle je úplně na maximum. Uhlí je úplně na maximum. A... koukejte, jak nám klesají prachy. Proč nám tak klesají prachy najednou? A teď to zase jde nahoru. Ha. Okay. Hele, jo, počkej, tady se píše i dokonce not capping. Dudame, hele, Dudame je v mínusu. Pojďme zkusit vyrovnat ty naše kolonie. Tohle je docela v plusu. Jo, tady můžeme. Tady je spousta lidí, tady je spousta místa. Cihly tady jsou, budeme moci i upgradeovat a hlavně jakožto, jo, my tady budeme muset rozjet chleba, co? My máme mlýn, ale nemáme pekárnu. My tu mouku odvážíme, že jo? Co odvážíme? Neodvážíme, odvážíme obilí. To je v pohodě, obilí tady můžeme odvážet, ale nějaký si necháme. Budeme z něho dělat mouku, což děláme. Mouku je tady kolik? OK. Jo, myslím, že jsem tady chtěl dělat pekárnu, co? Já myslím, že to je ono asi. OK, pekárna. Kde uděláme pekárnu? Dají se dát? Nedají se dát. Škoda. Uděláme dvě pekárny a bude. Dvě pekárny zde. Už jsme zase v mínusu. Has bought shares from Brittlemore Island. S tím... S
tím obchodem, teda s tím influence, a to teďka... To teďka asi prdím, protože chci do nového světa a rozjet... Co to je? Ty bavlny. Rescue mission. Potential reward. Specialist goods. A jako proč ne asi. A jako proč ne. Ale nevím, koho tam nasadíme. Nějakou fregatu tady. King Cole. King Cole, to je naše expediční loď. Myslím si, že jsem ji vyslal už dvakrát. King Cole. Tak, Faith, potřebujeme víru a nějaký zásoby. A myslím, že co jsem našel, že tam prdnu tuhle bábu a ono mi to přidá, i kdyby tohle šlo úplně do háje, tak budu mít stále 100%. Ale necháme si tam zásoby kvůli tomu, že my, ještě necháme si tam, to je jedno. Protože ono to snižuje, nebo když je využíváte, tak stačí méně morálky. Zkrachuje? To víš, jo. Tak, pojďme začít expedici. Jeď a nevracej se bez něčeho užitečného. Plachty neděláte. Plachty začněte dělat, děkuji. Break's over! Jo, tohle taky nám jede na maximum. Všechno všude máme na maximum. 7000 lidí mimochodem, 7000 lidí máme teďka aktuálně. Nahlásilo mi to tu lodičku, která... Ona ještě nedoplula. Okay. My tady máme 3 fregaty a jedno klipra. Což klipra a 2 fregaty využijeme pak na obchodování nebo na zásobování té naší kolonie. Tak, my co tady děláme je, že máme banánovou plantáž z banánů a pak z tohohle rybího oleje děláme zde nějaký něco. Plantains, co je plantain? Plantain je zeleninový banán k vaření. Banánovník rajský, jitrocelovič. What the fuck, okay. To je zajímavý. Spousta lomítek a závorek v tom slovníku, ale budíš. Smažený banán, no něco takovýho. A to je ta potrava, kterou oni tady jedí. Tyhle ty lidi, nějak jsem to úplně nepochopil, oni teda, nechytáte jim tady ryby, klasický, ale děláte jim tohle s tou. A máme tady 2 jako populace, máme tady Jornaliero, nebo Jornaliero, asi Jornaliero. A máme tady, to jsou ty, co bydlejí tady, jo, Jornaliero. A máme tady Obrero. Ale ty nevím, kde se tady vzali, ale budíš. Oni potřebují ponča. Oni potřebují ponča a ponča získáme... z té alpačí vlny, to máme tady, a to máme tady, a my tady postavíme... Tohle. No a měj se hezky jedle, čau čau. Mají to místo brambor. Mají to místo ryb v podstatě, protože to je základní jako pracovní síla, která, to je jejich první potravina, to je prostě základní potravina, kterou jedí. Takže technicky to je místo jako ryb, no. A je tam složitější ten, protože... No jo. Protože potřebujete dvě suroviny na to. My jsme mimochodem totálně zaspali kolonii, takže bych rád asi... Co je kukuřice? Ne, tabák. Jo, tady akorát u těch pirátů máme. Jo, a tady je úplně nový. Tady káva, kakao. A cukrová třtina. A tady je... Tady je to samý, co máme zde. A musíme kolonizovat tohle. Ale z téhle... Z nějaký lepší strany. Z téhle strany, tak, protože tady nahoře je takhle, tím směrem je pirát, takže z téhle strany to bude muset kolonizovat. Na kolonizaci budeme potřebovat nějaký prkna. A nějaký... Pravděpodobně tohle z ty srandy.
Ocel. Tak. Ready the ropes? Pojďte to kolonizovat, musíme to zabrat rychle. To je tahle věc. Další věc, já teda ještě nemůžu tady ty plantáže, protože potřebuju prvé odemknout ty lidičky. Okay. My můžeme udělat policejní stanici. Ulala. Ten ostrov je v podstatě v plusu. Dobrá. Ty lidičky začínají být spokojený, protože se jim dostává, mají ponča prostě. My budeme potřebovat rum tady, no jo, jenže na rum potřebujeme cukrovou třtinu. A cukrová třtina je něco, co budeme mít tady až, takže šup, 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 šup. Zatím můžeme odvážet, nic nemůžeme odvážet, protože nic se nám do toho nového světa v podstatě nehodí. Nic nepotřebujeme, my potřebujeme tohle. A rum. No jo, no. Kafe, jo, kafe. Takže zatím to tady asi necháme. Jo, už na nás útočí. Ano. Dva gunbouty. Možná jsem měl vyslat ještě jednu fregatu asi. OK, ale oni si to rychle rozmysleli. Trošku mi vadí ty lodičky, jak zrušej, automaticky zrušej ten rozkaz, co mají. A jdou pro dál sledovat prostě, to je takový... Kolik potřebujeme? 1350, tam máme lidi. Lidí víc potřebujeme. Víc lidí! Tady bych mohl nechat místo na park. OK. Tohle to uděláme tady. A skončili. Skončil festival. Jo, děkujeme. Ano, vaše město je hnusnější. Neboj, já to moc dobře vím, naše město je opravdu hnusné. Tak. Jo, ale tady jsem to nechtěl. Jsme zase v plusu. Ty finance tady si dělají, co chtějí normálně. Ty tady lítají z... A tady bychom mohli udělat... Je, počkej, to je... Aha, ok, sakra. Tak to tady neuděláme v tom případě, ale... Předně. Hnusná cesta. Tak. Nadále. Jaj, tady taky to není úplně vystředěný tady. Jo, počkej, tam nemáme, oni jsou dál až ty požárníci. Ups, a shit, jsem. Oni jsou až tady. To se k ním nedostane úplně. Nevadí, to oni to nějak zvládnou tam. Já si tady potřebuju... Hele, ten strom mi tady vadí. Děkuji. Potřebuju si tady vybudovat... To bude zase katastrofa, ty noviny. Shit. Proč furt řeší tu válku? Teď už mám já vůbec nějaký. Blbý, že se tady neukazuje jako teďka, proč... Kolik máme influence? Co je tohle? Happiness required minus 5. Okay.
swallow it? Ty se to ukazuje až teďka, no. Že to není předem. Že to musím zadat. A můžu to zrušit, ale je to zbytečný, že jo. A 35 je drahý, 30, 25. Tak. Censorship is not always the cranny of the corrupt. Ale teď to není cenzura. Sounds grand. Teď to není cenzura, prosím tě. Škoda, že tohle na sebe nějak nenavazuje. To je velký. Jaj. Pozor, expedice. Expedice probíhá a my, jo, zase klasika, ta hora, či co. Okay. Co je to Mo? Mo, už jsem si to mohl zjistit minule, Mo je chřtán jícen, či tlama. Tak, dáme rybičku a ztratíme jenom menší morálku, to je krásný. To bude vypadat blbě. Pojďme tam dát normální tady za... No vidíte to, to uhasili. Pojďme tady udělat takový záhon. Tak, kytičky. A je to krásný. Není to pěkný? Je to pěkný. Říkám, že to je pěkný, tak je to pěkný. Tak, Uzo samozřejmě nesmí být takovýhle chatrče, takže to tady vyupgradujeme. Což nám přidá zase asi nějaký prašule brzo. Až se tam nastěhujou, pojďme se podívat zase na ten nový svět. Jo, dobrý, nevybuchlo to, krása. Tady máme loď. Jo, ok, máme co? Proč? Kde? Jak? Co? Aha. Tak teď jsem vás upgradoval a vy mi tady budete... Já tady nemám policajty, co? Ale jsou tady policajti, ale... Hele, dělníci! Hele, policajti už. Všechny pozatýkat! Okamžitě všechny pozatýkat, obušky vytáhnout, pořádně zbouchejte. Dělejte žádný sufražetky, tady nebudeme trpět ani... Buví, co to je za týpka. To je typický padouch, to je hlavní padouch všech filmů, to jsem viděl. Jakmile má takhle vysoký cylindr, tak to je padouch. Máme ten orel. Nevím, jestli takhle funguje slunko teda. Okay, dobře. Tak, zatknout. Jaká stávka? Jdeme. Proč stávkujou? By mě zajímalo, proč stávkujou. Because of the newspaper. A teď v novinách se nic nepsalo. Výborně. Naše ulice jsou opět bezpečné. Tak. Člověk je upgradeuje z chudáků, z žebráků na dělnickou třídu a oni hnedka budou tady vzpoury dělat. To je cháska normálně nevychovaná. Máme všude silnice, tady nepotřebujeme. Tady nepotřebujeme. Tady nepotřebujeme, ale bude to vypadat líp. Tady se nám hromadí nějak věci. Jo, počkej, možná chmel máme, my nemáme slad, ale... Což se nedivím, když máme jenom jednu. OK. Jo. Jo, chmele máme. Teďka teda, no, chmelu. Proč říkám furt chmele, pro boha, fuj, blech. Boha, tady nestíhají ty sklady. Jsou jenom dva ty sklady. A když oni vyjedou všichni naraz, když jim dojdou, když použiju ty cihly. Možná budu muset dovážet trošku více obilí, teoreticky. Kolik dovážíme obilí? Dovážíme vůbec nějaký obilí? Dovážíme 15. Co to tam psalo?
Co to je? This resource cannot be unloaded as the storage is full. Ha. Jo, jenže mě to totálně za prasí tu obchodní. Člověk, já budu prodávat brambory normálně. Mě to zaprasí tu loď, jo. Bude plná brambor. Ne? Dobrý? V pohodě? OK. Ha. Jo. Tady jsem plánoval udělat ten ostrov, co? Jo. Sakra. A tady jsem taky plánoval dělat ten ostrov. Taky se úplně nepovedlo. Tady jsem ho naštěstí teda udělal. V tropech to pěstují jako zeleninu a použijete jako brambory. No to jo, ale já jsem mluvil o tom, jak to funguje tady v té hře, jako mechanika. Jsme útěk z vězení. Wow, tak to... trošku jsme udělali bordel z té pevnosti a z těch lidí, co tam byli. Ups. A...